Jestli tady bychom šli v oblečení na Ruby ven, tak dejte 15 lajků. A jestli chcete, aby jsme šli v sukních do Alberta, tak dejte těch lajků rovnou. 20. Ajaj, co to Ondro vidí oči mé? Co to vidí oči mé? Můžu mi jeden like a půjdem v sukničkách do Alberta. Mě to ani tak divný jako tebe nebude. Ondro, už se chystej. Sedím v tom oblečení na Ruby. Ondro, už se chystej. Ajajaj, co to vidí oči mé? Ondro, co to vidí oči mé? Ok, takže jakož mě Nelly požádala, abych tady jakoby natočil nějakou reakci na tady toto video, což je Kdo by spíš, které jsme vydali před aktuálně to nějaké dva dny to jsou, šlo to v neděli, už, no, to je jedno. A my jsme tam řekli, že když tam bude 20 lajků, tak něco udělám, když tam bude 15 lajků, tak něco uděláme. Když se tam teďka podívám, tak jak můžete vidět, tak je tam neuvěřitelných 20 lajků. Koukám, že tam je lajk od nás, ale to je jedno, aby ten jeden člověk tam někde našel. Ale to znamená, že jsou splněny dvě podmínky dvou výzev. Takže já už se nemůžu dočkat, až se to, co jsme řekli, stane a půjdem v sukních do Alberta. To je ta horší věc a ta lepší věc je ta, že půjdeme ven v oblečení na Ruby. Což se ještě dá. To se doopravdy jako dá, to jsem myslím schopen jako udělat i nezáměrně. Ale asi tak, no, takže myslím, že se to stane za nějakou dobu. A budeme jako pan ministr Platný, jo? Buďte to lepší, zhorší, anebo to zůstane stejný. Chápem se. Takže tak, no, pokud jste kdo by spíš ještě nevěděli, nevím, jak po tohle vznikne, co z toho bude, budu se zeptat potom. Nevím, jestli už jste kdo by spíš věděli, pokud jste ho nevěděli, se určitě ještě podívat. A pokud jste ho viděli, tak víte, co se tam stalo, je to... Papej salátek. Jo, papám salátek. Bude spapanej tak, jak já mám. Dobře, provedu. Už papám! To je ale výborná paprika. Tam nesmí zůstat. Takže ještě jednou vám strašně moc děkujeme a... bude to zajímavý. One very long digestive tract later. Takže my jsme tady dneska a... Ano, je třeba... Je 17.07, jo? 20 lajků tam padlo, což jste už mohli vidět, takže dávali jsme na Instagram, že do Alder to nekonformuji tak, když tam bude 50 reakcí na ano, tak jdeme i do města, což jako tím městem se lehce projdem, to je do toho Kaufland, takže to vlastně splníme. A my nebo chceme zafotit nějaké hezké fotečky. Ano, to budou beautiful fotečky. Ano, takže... A chci jenom říct, že kameramanka je tady jediný muž dneska. Ano, to. On... Dobrý den. I Ondřej s tím nemůže tak skákat. Ondřej, vole, nemůžeš to vykopat, máš sukňu, more. Ne, uděláš hop, skočíš nohu na zem. A few moments later. Ano, a já vypadám, vole, nabalená, jak by byla. No, a ona si speciálně kvůli nám vzala rifle, jo? To nedělá normálně. No, přesně. Tady mám ty kapsy. Ano, přesně, to jsme potřebovali. Takže jo, my jdeme v sukinkách do Alberta. Děkujeme. A obecní na Ruby asi pravděpodobně zítra, takže jo? Čus! Ondro, jak se cítíš? Tak jako velmi náhadě, ne? Nezvyknu. Že budu spolu chodit? Jo, ale... Počkej. Hej, ale víš co, teď to konečně sledí, bo já jsem tady z nich nejvíš, takže je pán vidět jak boj. To vidět, že Ondřej? Dneska velmi sluší, jako. Jo, si taky myslím. Takové výzvy on dělá častěji. A ta paní s tím úsměvem prošla. A ta paní je, ale že... Respirátory na ruce musí být. Ondřej udělá pravděpodobně teď coming out. Že ej. Ondra, nejdeme přes autobus, tak tam je hodně lidí. Já, jdeme přes autobus. A ženem se za autobusáky. Ondro, jak se ti běhá v sukince? Jako nejde se spát. Máš opučenou na jeden den, jestli máš plánu víc krát ještě. Dělej.
Tak co, fyziku, jak se cítíš? Jaké jsou tvoje pocity? Je dneska nějak tyhle, řekni. To byla challenge, že se vsadili a... A dopadlo to tady, jak to dopadlo? Ondro, jak se ti to líbí? Jako hej, docela dobrý pocit, jsem si nechal jako... Dopravdy jako tohle... Tohle? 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 No to ne, no. Já to hodnotím velmi pozitivně. Ano. To jsem nečekala. A co, že jsi to na ty, jo? Ne, nemusíš to mít do košel. Čo? Čo? Že jo, já vím. 3, 4. Borka tam za ochrem. Běžím, ale jako chodí, jo. Hej, musíš jak on teda na tom překvapku. Vetrak svín třeba, přímě. Dneska se druhé bojím, aby měli pady oči z důvod. A jako tak, jako já se bojím o její zdraví. Vetrak praskej. Kudma půjdem. Prohrál sásku. Vlastně oni oba dva prohráli. Ne. Díky za poznámku, zvážím to. Nechci. Drahá byla. Je to mezi. No, co na to říct? My jsme tak jako tak trošku dementi, no, ale tuší mi to ne. No, ne trošku. On, ale aspoň mu to větra říkal, takže mu to prý líbí. No, jak to je pohodlné, do tady? Ježiš, papa. Jako ty pohledy lidí jsou, jako... Já to respektuju, já to chápu, já jsem ráda, že s tebou nejdu. Indulora, no. A sabu. To je dobrá kombinace. No, divím se, že jdeš s ním, jako ty Nelly, jako pohodě, jako, ale... Já je doprovázím, kdyby někdo do nich chtěl, jako, že... Nějaké ty urážky, jak zbyt. Nech jí s***a na chlán, jak se budeš divit. No, no, ano. Ono to propukuje, ale nepůj. Papa. Papa. Namaste. Namaste. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Kus. Čes. Jsi byl v Albertu. Akorát lidi čuměli, no. Zajímavá reakce, ale. Celý den na mě čumí. A my... Jo. Byla to moc příjemné, si myslím. V pohodě, jsme zasmáli aspoň.
A pak ještě vlastně typka u nás na dvoře, ne? Jo, a ještě Andy jsme potkali u Evangeláku. No, hlavně jako ta... No, hlavně jako ta typka tam seděla, tak jako... Já musím něco, jako pro něco jsem to vymyslet, jako se vstupně jak modelka. No, jak já plánuju něco. Ok, my už jsme s našimi sukněmi skončili, tam už se jde Ondra převlíkat zpátky do křoví. Já už teda sukně nemám. Já mám krásný. To zábava, ty reakce, všude, všechno jsme tu měli. Ano, ano, stalo se nám, to bude asi natočené. Čápi. Asi bude dost natočené to, že tam typa jede Dig More Buzik. Mm-hmm. Pak otázky typu. Jedí dětská, jdu sem. Pak otázky červené Spider-Manové trenky. Anyways, otázky typu, proč máš sukni, ty jsi gay, jsme se taky vyhli. Nevyhli, zvládli jsme to takhle, jsem to chtěla říct. Máme ghost a ty p***o, ten má jak chlupat ty nohy svalnaté. Ok, takže se uvidíme, až se dáme oblečení na ruby ven. Je, to bude asi tomorrow? Asi zítra, no. No. Ok, takže uvidíme se zítra. Asi pravděpodobně, jak si budeme dávat oblečení na ruby. Oh, jo. Čus, zatím Ondra. Čus. Čus. Ok, máme tady neděli. Měli jsme v plánu tohle točit v pátek, ale bohužel nestalo se tak. Ve čtvrtek jsme byli v těch sukních i po městě, když tam těch 15 hlasů pro ano nepadlo na tom Instagramu. Ano, ano. A myslím, že tím se vykompenzovalo to, že jsme chtěli jít na vende v oblečení naopak, jakoby na ruby. Takže proto jsme se rozhodli, že to nebudeme dělat a uděláme jenom ty sukně, kdy jsme šli i po městě a byli jsme na hřišti a takhle. Že fakt jako to bylo něco zábavného. Neotačuji se ani. No a my jsme dneska jako s Aničkou jenom venku, protože Ondra si řekl, hej, nejdu s... Anička, hej, to neříkám tak často. Nejdu s váma ven. Ty máš říkačky. No. Ale paroskopy, takže... Jdeme, no, do Alberta. Kolik parát? Říkačky si koupit. Ty máme moca. Ne. Piju. Ok, takže užít. You can do. Doufám, že jste si video užili se stupněma. Ano, ano. Nezapomeňte dát like, odběr, zapnout zvonečky na náš Instagram. Ano, a můžete jim příště vymyslet nějakou mnohem lepší výzvu. Ano. Jo, můžete jít na náš Instagram, na náš Discord server, kde se o tomhle všem dozvíráte a ano. Mějte se krásně a my se sáma. A na Discordu jsem už já, takže hej. Jo, už začala používat Discord. Okay, takže můžeme, uvidíme se u příštích videí třeba společně s Anou. Ano. Ok, uvidíme se příště. Čus!